tohle mám ještě jeden testovací záběr, abych viděl, jestli jste v pohodě. Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u dalšího tutoriálu. Už před nějakou dobou jsem dělal video ohledně ISA, slony a času závěrky. Takové svaté trojici manuálního focení. A pokud jste to video ještě neviděli, tak dole v popisku vám nechávám odkaz. No a protože mě baví krom focení i natáčení, tak jsem si říkal, že by bylo fajn si tyhle ty základní nastavení probrat i u videa. Takže jestli teďka začínáte, tak jsou to věci, které by vám mohly pomoct, nebo minimálně nebudete spoustu věcí dělat x let špatně, jako jsem to dělal já. Tak jdeme na to. Samozřejmě i u točení si budete nastavovat ISO, clonu a čas závěrky, ale nově vám k tomu přibědou takový dvě nastavení, které budete muset vyřešit ještě předtím, než se k těmhle třem vůbec dostanete. Začnu tím, co všichni dobře známe, a to je rozlišení, respektive v jakém rozlišení se rozhodnete to video natáčet. Dnešní foťáky, ale i telefony, protože na telefon můžete taky natáčet, vám nabídnou asi dvě varianty. Tou první bude rozlišení Full HD, což je 1920 na 1080 pixelů. A druhou, vyšší variantou rozlišení, bude 4K, což je 3840 na 2160 pixelů. Pak jsou samozřejmě i vyšší rozlišení, jako je 6K, 8K, ale budu mluvit o tady těch dvou, protože to mi i nabízí tenhle foťák Sony A7 III. OK, takže mám dvě možnosti rozlišení. Mám tady vyšší rozlišení 4K, což znamená, že ten obraz je vlastně větší, bude tam víc detailů, bude to teda asi kvalitnější, no tak budu přece natáčet ve 4K. Ano, to může být pravda, ale nezapomeňte na to, že čím vlastně větší to je, čím víc informací v tom je, tak potom i veškerá práce třeba ve stříhacím programu pro vás bude náročnější. Takže potřebujete počítač, který je výkonný, aby to v pohodě dával. A zároveň, jelikož jednotlivý záběry obsahují víc informací, tak oproti těm záběrům, který jste natočili ve Full HD, tak budou mít i větší velikost, budou mít víc megabajtů. Takže budete potřebovat i větší úložiště. Dobrá, berme situaci, máme dobrý počítač, máme spoustu úložního prostoru, tak jeden točíme do 4K. No jo, ale kolik lidí reálně se na to video v tom rozlišení 4K bude vůbec dívat? To moc asi ne. Drtivá většina lidí se na to video asi podívá na svém telefonu a tam to rozlišení 4K rozhodně není. Nebo pokud máte telefon s takovým rozlišením, já teda o něm ještě nevím, tak se na to asi podíváte. Ale drtivá většina se na to podívá v tom rozlišení Full HD. Takže co je lepší, točit ve 4K nebo radši ve Full HD? Já doporučuji točit v tom 4K, protože pokud máte teda dobrý počítač, máte to v pohodě na stříhání, zároveň máte dost místa, tak i kdybyste potom to výsledný video exportovali do toho rozlišení Full HD, z těch záběrů z těch 4K do Full HD, tak když to potom uložíte, tak tam prostě uvidíte malý jako rozdíl, tam bude třeba vidět víc detailů, bude to video o trochu kvalitnější. Ale hlavně si představte, že jste něco natočili, vy potom přijdete domů, dáte to do počítače, díváte se na ten záběr a říkáte si, chtěl jsem to asi trochu jinak, nebo chtěl jsem to třeba narovnat, jo, že jste to natočili křivě. Tak ve chvíli, kdy jste to natočili v tom vyšším rozlišení, v tom větším obraze, tak jelikož potom exportujete do toho menšího, do toho 4K, tak když ten velký obraz 4K trošku oříznete a narovnáte, tak vlastně potom nepřicházíte tolik o kvalitu. Kdežto, když tohle uděláte se záběrem, který je vlastně natočený ve Full HD, a potom ještě vlastně oříznete nějak jako hodně, nemyslím nějak malinko, ale nějak hodně, tak potom tam uvidíte, že to fakt je rozdíl. Což třeba uvidíte i teď, protože já teďka tohle video nenatáčím do 4K, ale do Full HD. Takže když jsem to teďka na sebe vlastně přizumoval, tak uvidíte, že ta kvalita tam potom už úplně není. Takže to bych mohl doporučit, když máte možnost volit to rozlišení, tak bych volil to vyšší, protože pak ho třeba můžete nějakým způsobem ještě doupravovat a je to prostě kvalitnější. Stejně tak není pravidlo, že když teda jsem řekl, že natáčíte do 4K, musíte exportovat do Full HD, klidně to exportujte i ve 4K a pokud vám to počítač umožňuje, tak je to prostě na vás. Ale já to třeba dělám tímhle způsobem u některých videí, protože potom je tam prostě větší variabilita, co já s tím prostě můžu dělat. Takže tohle bylo rozlišení. No jo, ale já když si vezmu to nastavení, tak v tom nastavení, u toho rozlišení, u toho Full HD, u toho 4K, vidím nějaký čísla. A jelikož jsme v Evropě, tak u 4K vidím číslo 25 a u Full HD vidím možnosti 25, 50 a 100. Tak jakou tu variantu toho rozlišení si vybrat? Tady se dostáváme k FPS, čili frames per second, snímky za sekundu. Protože video není nic jiného, než jenom vlastně spousta obrázků posázená rychle za sebou a potom to vlastně dělá to video.
video. A tyhle čísla, to FPS, vlastně uvádí, kolik těch snímků za sekundu se promítne. Takže vlastně máte buď 25 snímků za sekundu, 50 snímků za sekundu, anebo 100. Tohleto, co tady zmiňuji, a jak jsem říkal na začátku toho, je takzvaný režim PAL. Je to režim, který je používaný tady v Evropě a je to kvůli tomu, že třeba když byste natáčeli někde vevnitř, kde jsou světla, tak veškerý vlastně zářivky, nebo většina těch zářivek, prostě jede na frekvenci 50 Hz. A tím pádem, když potom si dáte třeba vyšší snímkovou frekvenci, a dejme tomu, že by to bylo vlastně třeba těch 100, a vy to potom vlastně zpomalíte na polovinu, nebo i klidně na čtvrtinu, protože vlastně 100 děleno 25, protože třeba potom exportujete to finální video v 25 snímcích, tak potom tam nebudete mít takovýto blikání. Což ale můžete vidět u toho, když zpomalujete videa v iPhoneu nebo prostě v telefonu. Protože v telefonu není nastavený režim PAL, ale je tam režim NTSC. A tenhle režim je na snímkový frekvenci 30, 60, 120. A proto, když máte slow-mo režim v telefonu, potom se na to díváte, tak veškerý světla jsou prostě jak diskotéka. Takže pokud máte možnost, tak si tam nastavte ten režim PAL. Zmínil jsem tady zpomalování, ale víte, že já zpomaluju rád. No, takže když mám vlastně ale 4K video, chci točit ve velkém rozlišení, a mám tam možnost jenom 25 snímků a výsledný video ukládám taky do 25 snímků, tak asi logicky bych tyhle záběry moc neměl zpomalovat, neměl vůbec zpomalovat. Protože když vezmu 25 a kdybych chtěl třeba zpomalit to video na polovinu, to znamená 25 děleno dvouma, je 12,5, tak potom ty zpomalené části by asi nebyly úplně plynulý. Přesně tak. Tohle to je věc, kterou jsem hodně let úplně ignoroval. Byl jsem schopný dokonce i u záběru, který byl natočený v 25 snímcích, je potom vyexportovat klidně v 60. A ve chvíli, kdy mi teda bylo xkrát řečeno, hele, takhle se to úplně jako nedělá nebo nemělo dělat, a začal jsem tohleto jakoby pravidlo dodržovat. To znamená, co je natočený v 25, tak to už nespomalu. A zpomalu jenom to, co je v 50 anebo ve 100 snímcích za sekundu, tak pak ty zpomalený záběry prostě jsou plynulejší a vypadá to prostě líp. Ale není to jako úplně černý na bílý nebo na beton. Šindelář říkal, že to musí být takhle. Je to vždycky na vás. Jo, dělejte si, co chcete, ale moje rada zní, nebo můj tip je, to, co je v 25, tak potom už ideálně nespomalovat. Zpomalujte 50 snímků, anebo těch 100. Takže máme tady možnost si zvolit tu snímkovou frekvenci. A mimo tyhle ty, vlastně těch 25, 50, 100, tam ještě asi narazíte i na 24. To je vlastně snímková frekvence, která je užívaná u kinofilmu, nebo respektive když budete to video natáčet a víte, že se bude promítat v kině, tak tohle se používá právě u filmu. Takže nechám na vás, jestli to budete volit, já jsem to zatím ještě ani jednou nepoužil, ale je to zase samozřejmě na vás. Je to možnost, můžete si to nějak vyzkoušet, ale já to vůbec nepoužívám. Používám 25 anebo 100. Dřív jsem používal hodně 50, ale protože jsem neměl vlastně těch 100, ale používám hlavně teďka těch 100 a těch 25. Takže tohleto je FPS, snímková frekvence, kterou si nastavíte a společně vlastně s tím rozlišením jsou to základní věci na začátek, které si musíte nastavit ještě předtím, než budete řešit ty další nastavení, jako je ISO, clona a čas závěrky, ke kterým se dostaneme právě teď. Schválně začnu od konce, a to časem závěrky, protože v určitých věcech se ta závěrka chová podobně jako u toho focení. To znamená, že čím delší ten čas závěrky budete mít, tak ty záběry budou světlejší a veškerý pohyb bude máznutější. A naopak, čím kratší ten čas závěrky bude, tak tím ten obraz bude vlastně tmavší a veškerý pohyb bude ostrý jako břitva. Ale začínám tím jako první z toho důvodu, protože stejně jako u toho třeba zpomalování je určitý pravidlo, že byste třeba neměli zpomalovat to, co už jste natočili v 25 snímcích, tak i u toho času závěrky je jedno pravidlo, které byste měli mít na paměti. A je to pravidlo 180 stupňů, který když bych měl úplně zjednodušit, tak je to pravidlo dvojnásobku. Protože když si vezmu, jak mám nastavený to FPS, tu snímkovou frekvenci, tak od toho by ideálně měla ta závěrka být dvojnásobná. Což znamená, když mám třeba teďka nastavených 25 snímků za sekundu, tak ideálně bych měl mít závěrku na 1/50. A naopak, když budu třeba natáčet ve 100 snímcích za sekundu, tak ta závěrka v tu chvíli by měla být 1/200. Přes 100 krát 2 200. No a co to vlastně potom dělá? Když tohle budete dodržovat, tak veškerý pohyb, který v těch videích budete mít, tak bude mít takzvaný cinematic look, nebo co tomu říká jako přirozený jako motion blur. To znamená, veškerý pohyb bude vypadat tak, jak se na něj díváte lidským okem. Protože taky, když před váma někdo takhle smává rukou, tak nevidíte úplně ostře tu ruku, jak jede, ale
vidíte prostě ty prsty máznutě. A tohle to, když právě budete dodržovat, že od těch FPS budete mít nastavenou závěrku dvojnásobě, tak dosáhnete, že bude vypadat tak nějak jakoby přirozeně. Když byste to chtěli nějakým způsobem porušit, tak co se vlastně stane? No, stane se to, že vlastně teda ten obraz bude teda o něco tmavší, ale to si když tak nějak doladíte, ale ten pohyb potom bude takový jakoby trhanější. Někdy se to samozřejmě taky používá pro nějaké jakoby účely, ale v drtivé většině případů, i co já třeba jakoby natáčím, tak se snažím tohleto dodržovat. Ale je situace, kdy si dovolím tohleto třeba porušit, protože třeba když vezmu ty zpomalené záběry, tak tam bych měl mít ideálně teda od těch 100 snímků nastavenou 1/200. Ale zároveň, většinou třeba točím nějaký detail, nebo jsem blíž u toho člověka, tak chci mít hezky rozostřený to pozadí. Tím pádem mít clonu otevřenou úplně na maximum. To znamená, když tam mám 1/200 a zároveň otevřenou clonu úplně na maximum, tak ten záběr je docela světlej. A já chci furt mít to rozostřený pozadí, takže se to doladím klidně tou závěrkou, protože když vezmu ten zpomalený záběr a stane se tam to, že tam vlastně nebude ten motion blur přirozený, ale bude to třeba o něco jakoby ostřejší. Tak mi to tolik nevadí, protože se na to přeci jenom dívám jako ve zpomaleném záběru a chci, aby tam ty detaily byly vidět, aby to tam nebylo třeba nikde máznutý. Takže tam to klidně použiju. Tímhle jsem se vlastně dostal od té závěrky ke cloně. Clona, jak už jsem říkal v tom videu ohledně manuálního focení, je vnitřní mechanismus objektivu, který se vlastně zavírá a otvírá. Čím vlastně máte tu hodnotu nastavenou na nejnižší číslo, tak to znamená, že ta clona je maximálně otevřená a naopak, čím vyšší to číslo je, třeba 22, tak to znamená, že je úplně zavřená. To znamená, ovlivňuje to, jak ten záběr bude světlej nebo tmavej, ale hlavně to ovlivňuje, jaký ostřící pole vy vlastně budete mít. Protože když budete třeba natáčet na clonu 2.8, tak je to nějaký ostřící pole, třeba někoho natáčíte a za něm máte hezky rozostřený to pozadí. No ale ve chvíli, kdy tam budete zvyšovat to číslo, ta clona se bude zavírat, tak v tu chvíli budete mít víc a víc věcí v tom záběru zaostřených. Teď se samozřejmě nabízí otázka, jak to udělat. Tak buď je ta varianta, myslím to, že byste si chtěli třeba za bílýho dne ponechat to rozostření pozadí, tak buď byste začali zkracovat ten čas té závěrky, ale jak jsem říkal, v tu chvíli přicházíte o ten takzvaný jako cinematic look, nebo ten přirozený motion blur. A nebo je tady ještě varianta, že si pořídíte nějaký ND filter, něco prostě na objektiv, co vám to prostě stmaví a nebudete muset sahat do té závěrky, ale zároveň si nechat tu clonu maximálně otevřenou. Takže to je clona. Ohledně natáčení ovlivňuje prakticky to samý, jako jste měli u toho focení. No a posledním nastavením, který budete řešit, tak je ISO. U ISA je to prakticky stejný, jako u toho focení. Samozřejmě, čím víc ho dáváte, tím více vám zesvětluje obraz, ale čím vyšší ta hodnota bude, tak tím víc třeba ve stínech a potom dál bude šumět, proto taky prostě zemnitý. A proto i tady, stejně jako u té fotky, doporučuji to ISO vždycky držet na nějaké nižší hodnotě. Ale uvidíte pocitově sami, jak to prostě budete nastavovat, ale ovlivňuje to prakticky to sami. OK, když to teda shrnu, tak co byste si z toho dnešního videa měli asi tak jakoby odníst, tak pokud máte možnost točit nějakým vyšším rozlišení, tak a já vám to problém potom nějaký postprodukci, že máte prostě výkonný počítač, máte dost místa, tak klidně do toho vyššího rozlišení natáčejte. Samozřejmě mějte na paměti, že pokud máte u toho třeba 4K rozlišení, možnost maximálně 25 snímků za sekundu, tak potom bych to už asi úplně nespomaloval a volil bych radši Full HD rozlišení a snímkovou frekvenci 50 anebo 100 snímků. Když jsem zmínil to FPS, vlastně tu snímkovou frekvenci, tak zase, když víte dopředu, že nebudete zpomalovat, tak tam klidně dejte to 4K a natáčejte v 25 a exportujte v 25. Ve chvíli, kdy chcete zpomalovat, tak tam dávejte tu vyšší hodnotu. A co se týče nastavení té svaté trojce, která je u toho focení, to znamená čas závěrky, clona a ISO, tak u té závěrky mějte na paměti ideálně to pravidlo 180 stupňů. To znamená, podle toho, jak máte nastavený FPS, tu snímkovou frekvenci a od toho dvojnásobně mít nastavený čas závěrky, clonu, pokud si chcete ponechat úplně otevřenou, abyste vlastně měli hezky rozostřený pozadí, tak než abyste to doháněli právě třeba tou závěrkou, tak si pořiďte nějaký ND filter a nebo hold to ožilte a trošku tu clonu vlastně zavřete. No a ISO zase prostě s rozmyslem. No a tímhle jsme se dostali na konec dnešního videa. Já děkuju, že jste dokoukali až sem. Doufám, že vám to video pomohlo, že se vám líbilo. Pokud jo, tak budu rád, když ho podpoříte lajkem, zároveň komentujte, sdílejte. No a my se vidíme zase u dalšího videa. A doufám, že už o něco dřív, než tentokrát.
Čus.